Mám pro vás velký projekt. MacArthurová se pokakala. Venku je milion lidí, kteří by za tuto práci zabíjeli. Co ti je? Mluv s tatínkem. Máte padáka. Já jsem těhotná. Těhotná? A kdo je ten velice šťastný tatínek? Opravdu se musíš chovat jako, že jsi otec, ano? Nemůžu se dočkat, až ho vyprdne. Co budu dělat? Jak se z toho vydlíknu? Tak řeknem, že jsi myslela, že jsi těhotná, ale nakonec se ukázalo, že jsi jen měla muňky. Mám pocit, jako bych měla na břiše kondomy. Nevypadáš, že bys přišla do styku s kondomem. Sejdeme se se Suzy Cavendishovou. Píše humoristickou knížku o těhotenství. Prostě věci, o kterých jistě víš mnohem víc než já. Teď ji zkuste něco příjemného pošeptat. Nemusíš mi hladit vlasy. Nechceš po práci zajít na pivo? Na pivo vždyť nemůžu pít. Myslím, že jsem ucítila kopnutí. Hlavní je, že už to takhle dál nejde. Rád se stanu otcem tvého dítěte. Já se ani nedokážu postarat o mladší sestru. Můžeš mi donést břicho, je v mým pokoji. 25 babek. Začínáš mě trochu děsit. Dělej si, jo! Mám obrovskou radost, až na měsíc i mnohem víc.